Nacházíme se v pražském Podolí před Botelem Hradce, kde se dneska koná atypická módní přehlídka s názvem Nude Fashion Show. Netradiční šperky budou předvádět úplně nahé modelky. A pozor, dámy, i nazí modelové. Tomu všemu ale předcházelo několik týdnů intenzivních příprav. Organizátoři akce museli zajistit nejen prostory, technické a materiální zázemí, ale hlavně sehnat samotné modelky a modely, kterým nechybí odvaha projít se po přehlídkovém mole, odění pouze do šperků. Celý den byl tedy ve znamení horečných příprav a pochopitelné nervozity. Holky, jak se cítíte před přehlídkou? Jste nervózní? Ne, vůbec, já se strašně těším. Už máš zkušenost s nějakou takovou podobnou akcí? S takovouhle přímo rozhodně ne. Trošku nervózně, ale jenom malinko. Budeš víc nervoznější před samotnou přehlídkou než teďka před generálkou? Já myslím, že určitě před tou přehlídkou, protože to já většinou jsem nervózní těsně před tím, že jsem nervózní tak nějak ze všech ostatních, ale pak to hnedka přejde. Jaký máš trik na odbourání nervozity? No, vůbec žádný. Já jsem prostě předtím nervózní a potom, když přijdu na ten stage, tak už jsem v pohodě. Budeš dneska slavit na afterparty, když to dobře dopadne? No, kdyby mi to rodiče dovolili, tak bych to oslavila. Chodíš často modní přehlídky? No, jdu poprvý. Jdeš poprvý a těšíš se nebo se víc bojíš? No, asi tak půl na půl, těším se, jsem zvědavej. Pozval jsi někoho ze svých přátel, aby tě přišel dneska podpořit? Pozval jsem přítelkyně, se podívá. Co na to říká přítelkyně? Že se těší. Nejsem vůbec nervózní. Chodíš často modní přehlídky? Nechodím, tohle je první příležitost. Pozval jsi někoho ze svých blízkých, aby tě přišel podpořit? Nepozval, ale mám to ještě v úmyslu. Ale dívejte se do lidí, hlavně se dívejte do lidí, vyproste se, ať to vypadá jako dobře. Jo? Ani kadeřníci, ani vizážistky si nemohli stěžovat na nedostatek práce. Jaký je rozdíl mezi tím líčit holku a líčit kluka? Já si myslím, že rozdíl v tom není jakoby nějak moc žádný, akorát u té slečny samozřejmě si člověk může více vyhrát celkově s tou vizáží a více třeba vykreslit oči. Teďka v tuto chvíli děláme jedno litý make-up na všechny modely, takže je to tak nějak, jakoby, řekla bych, stejný, že to jde všechno hezky dobře. A jak to ti kluci snášejí? Přece jenom u dívčího líčení každá žena je zvyklá se občas nalíčit, alespoň příležitostně. U těch kluků je to docela neobvyklá věc. Tak to se můžete zkusit zeptat jich, ale řekla bych, že to jsou profesionálové vesměs, takže to snáší velice dobře. A jak se cítíš takhle v péči rukou vizážistky? No perfektně, vůbec mi to žádný problémy. Make-up běžně asi nenosíš. Nenosím. A nemáš s tím problém, když takhle na akci ho musíš mít? Vůbec ne. Takový vedluk, aby to bylo jednoduchý, aby to vlastně nenarušovalo koncepci celý té přehlídky a zároveň vypadalo to esteticky jednoduše. Samotná generální zkouška proběhla několik málo hodin před vlastní přehlídkou. Choreografka Klára Pomajbíková trpělivě vysvětlovala, kdo kam půjde, kde se otočí a kde zůstane stát. Holky, já vidím, že vy se tady posilňujete před přehlídkou. Jste nervózní? Doplňujeme tekutiny, no. Co to doplňujete? Vodu, sok. Takže se nalíváte vodkou. Malinko, jenom tak na uvolnění, abys... Nebudete potom chodit na křivo potom, mole? Ne, to bude právě takový kreativní, nebudeme tak stvrdlí. Jsi nervózní? Ani moc ne, jsem spíš taková z toho zrušená. Zrušený nebo alespoň nervózní by měl být také moderátor večera Jakub Kotek, který šel úplně náhodou okolo. Ale šel jsem zrovna okolo. Tak já už tady mám moderátora Kubu Kotka. Ahoj Kubo, já jsem se tě chtěla zeptat, jak ses připravoval na dnešní akci, ty moderuješ. Já jsem se chtěl zeptat tebe, jak ses připravovala na dnešní akci. Já jsem se připravovala velice důsledně, jsem tady od rána a myslím si, že to bude pecka. A co ty? Já jsem přijel před chvilkou a musím říct, že napětí vrcholí, lidi jsou velmi nervózní, ale mám z toho strašně dobrý pocit, protože podle všeho je tady spousta mladých, talentovaných umělců. No a teď je otázka, jak to dopadne v reálu. Já si myslím, že mezi mladé a talentované umělce patříš taky. Připravoval jsi se nějak speciálně na tuhle příležitost? No, přece tak. Jenom moderovat akci plnou tolika nahých holek a nahých kluků není úplně každodenní chléb moderátora. Tak já hlavně kvůli těm holkám, ale připravoval jsem se, ráno jsem se vykoupal, vyčistil jsem si zuby a uši a oblík jsem se a pak už jsem něco dopravil jenom sem. Takže příprava byla důkladná, já to nepodceňuji tyhle ty akce, vážně ne. K snídaní si dám tak čokoládu, banán. V oběd nestíhám většinu a večeři taky nestíhám, ale... Večeři si dáte muffiny. Ale co mi kdo dá? Já většinou si dám tak, co mi kdo dá.
My se teď nacházíme v zákulisí a jak sami vidíte, nervozita je v plném proudu. Modelky jsou zahalené v županech nebo v ručnících a vyčkávají na svůj velký okamžik, který přijde už za pár minut. Vizážistky dodělávají poslední úpravy na obličejích modelek, moderátor se připravuje, fotografové tady fotí backstage, designérky už připravují šperky modelkám a za chvíli to vypukne. Svoji kolekci z plastu a papíru prezentovala designérka Lucie Houtková. Její šperky, jak můžete sami vidět, nejsou určené pro běžné každodenní nošení a každý jednotlivý kus je originálním uměleckým dílem. A vás, dámy a pánové, u televizních obrazovek požádám o menší potles tady pro Verču a dobrou chuť. Technickou přestávku vyplnila svým jazzovým zpěvem zpěvačka Veronika Vénos. Pokud se vám zdá, že modelové a modelky nemají úplně klasické míry 90-60-90, vaše zdání je správné. Každý víme, že ten ideál právě není to, co nám předvádí ty média, ale každý má ten svůj ideál, svůj vlastní. Jestli je to holka širší, užší, už je potom na nich. Spousta lidí se na to dívá skepticky, že pro takové holky není vůbec práce a že vlastně takové modelky by neměly být. Jak to vnímáš ty? Mají tvoje holky práci? Problém je u větších firm, který už mají tu ideologii toho, že mají mít holky 174 a výš, mají mít nějaký míry a s nima už je těžší komunikace, takže tam už se mi to komunikuje hůře, proto když zadávám nějaké castingy a podobně, tak tam ty parametry ještě jsou. Ale když už jednám přímo s firmama, tak je to úplně o dohodě, o tom, že já jim vysvětlím tu filozofii a není vůbec žádný problém s tím. Druhou část přehlídky zahájila svým africkým tancem Klára Bartošová. Pro mě to byla taková jakoby moje mise do neznáma a překonání nějakého takového jako velkého úkolu, protože jsem jinak normálně hodně nervózní člověk, přesto všechno jsem do toho šla. Kláru Bartošovou vystřídala na molu Klára Pomajbíková, která pro změnu předvedla svůj moderní tanec. Zlatým hřebem večera byly šperky polské designérky Niki Danielsky. What is your inspiration for your work? Well, dark artists like Giger, yes, and what else? All the living organisms, bones and skeletal structures. Jak jsi cítila, když jsi úplně poprvé vylezla mezi lidi na molo bez oblečení? Jaký to bylo? No, v první řadě mě překvapilo, že tam bylo docela jedný říct málo lidí, ale spíš, že nedávali tak úplně pozor. Že když přece jenom, kdybych jako byla něčemu takovému přítomná, tak bych očekávala, že by mě to zajímalo třeba. A nemyslíš si třeba, že se styděli a že proto uhýbali očima? Já si myslím, že stydět jsme se měli my tady jako hlavně v první chvíli. Co ty, jak jsi se cítil na mole poprvé? No úplně jako doma. Styděl jsi se? No trochu jo, to je jasný. A co zájem lidí? Je ti to příjemný? No já jsem se otočil na jednu paní, ona se začala smát, takže... Čemu myslíš, že se smála? Určitě šperku. Měl jsi vtipný šperky. Byla jsem docela nervózní, ale... A opadlo to potom při tom druhém vstupu? Jo, to určitě bylo něco lepší, no, ale i tak... To není můj šálek, aby asi jsem zjistila. A co zájem lidí? Byl ti příjemný?
Jo, musím přiznat, že jsem se moc nekoukala třeba jako do očí tím lidem, takže nevím třeba, jestli se na mě vůbec koukali, nevím. No to jo, já se těším na poslední vstup, ale škoda, že poslední. Takže až bude další přehlídka, tak určitě půjdeš taky. Určitě. Tak jaký to bylo, když jsi udělal první krok pomole a viděl jsi ty lidi, jak na tebe koukají, jak jsi se cítil? Já skvěle, jsem se ještě ukazoval. Dá se říct, že z tebe opadla nervozita teďka před tím posledním třetím vstupem? Asi jo, já jsem byl nervózní tak ze začátku, ale teď vůbec. Teď si to užívám. Přišel ti někdo podpořit? Jo, jeden kamarád. A líbí se? Prý ano. A co ty, jak už z tebe opadla nervozita? Jo, určitě no. Už jsem úplně v pohodě a teď už si to jenom užívám. Takže poslední vstup si užiješ a pak si užiješ afterparty. No, bych řekla, že jo. Když se bude pořádat další taková přehlídka, přihlásíš se? No, já si myslím, že jo. Ale tak určitě hlavně jako tanečnice. Celou přehlídku svým vystoupením okořenil umělecký filmový maskér Josef Rarach, který, jak nám sám prozradil, provozuje v Čechách doposud nepříliš známou profese. Je to nejjednodušší profese make-up actor, kteráž v Česku není moc známá, bohužel řeknu, většinou je známá v Americe a jsou to herci, kteří umějí pracovat ve speciálních kostýmech a v maskách. Já jsem profesionální maskér, nebo přesněji řečeno special make-up artist. Kde působíš? Působíš tady v Čechách? Ano, působím v Čechách, když bohužel většinou na produkcích cizích a mám tu vlastní studio maskerský. Zajímavým zpestřením celé Nude Fashion Show bylo vystoupení tanečnice takzvané burlesky. Jasmine de Mortifère. Tento tanec vlastně se jmenuje burlesk. Je to taneční disciplína, vlastně, která už jakoby ze starých dob, vlastně z 50. 40. let a vlastně boom to mělo i taky v 30. letech. A dnes se to jakoby vrací právě tadyhle ten druh tance. A v zásadě jde o to, že je to jakoby oslova ženskosti. Smyslnosti je to o tom, že každá žena je krásná a může být krásná tak, jak se cítí a aby vyzdvihla své přednosti. Můžeme tam do burlesky zařadit i třeba vtip, nadsázku, ať už nějakou politickou satiru. O čem byl konkrétně tady ten tanec, co jsme viděli? On byl krásný, sexy a zároveň hravý a strašně ženský. Co si jim vyjadřovala? Tak právě jsem tam věřila to, co jsem už říkala, takže určitou právě tvary, ženské tvary, slnost, určitou erotiku, právě svádění, jde o to svádět publikum, ty lidi. A tady trošku jsem si ten příběh jakoby upravila tím způsobem, vlastně i podle té písničky, že vlastně jde o to, že vlastně ano, svádím nějakého muže. Já si myslím, že to bylo super, hlavně ten doprovodný program byl úžasný. Bylo to opravdu úžasný, krásný, modelky, modelové. Yeah, it was great. Nemrzelo vás třeba, že pánové nebyli až tak úplně odhalení jako dámy? Tak možná trošku, jo. How did you like this evening? Oh, that was amazing, especially this last show, it was unbelievable. Very inspiring for me and I really like that. Kubo, tak akce skončila, jak ji hodnotíš, jak se ti to líbilo? No já jsem v duchu doufal, že se něco pokazí, že se to něčím obarví, ale dopadlo to výborně. Modelky, modelové byly všichni hodně odvážní, musím říct, ale totálně profesionální a z mýho pohledu to dopadlo jako dobře. A dokonce jsem se přeřekl jenom jednou. Já jsem právě čekala, že něco pokazíš zrovna ty a ono vůbec nic. Však já se snažil, já čekal, že něco pokazím. Jako pokazil jsem něco, ale nikdo si toho nevšiml, takže jsem to vlastně zvládl. Tak módní přehlídka je u konce a já jsem ráda, že všichni návštěvníci, kterých jsem se zeptala na názory, hodnotili jako velice povedenou. A teď už pojďme na afterparty.